Ahoj děti, stranu nadepsanou 8, prázdný trojuhelník, zakončíme třetím cvičením. A jsem zvědav, jestli zadání přečtete bez problému. Uhum, ano, správně. Pokračuj v řadě a napiš. Tak jdeme pokračovat v řadě. Jedna, dvě, co je i hned za dvojkou? Trojka. I hned za trojkou? Čtyřka. Dobře. Pět, šest, i hned za šestkou. Sedm, i hned za sedmičkou. Osm. A pozor, osm, sedm. Takže jdeme od největšího k menším. Takže tady bude před tou sedmičkou. Aha, šestka, osm, sedm, šest, pět. No, že byste nezvládli ty další dva sloupečky? Já si myslím, že ano, jsou to trošku děravé řady, ale vy se s tím popasujete. Přerušte video a za chvíli se sejdeme. Tak co jste museli vždycky udělat nejdřív? Zjistit, jestli se jedná o řadu od nejmenšího k největšímu, nebo obráceně. Takže tady máme dvojku, čtyřku, více vlevo je menší číslo, tak jdu od menšího k většímu. Mezi dvojkou a čtyřkou je trojka. A za čtyřkou i hned následuje pět, a potom i hned šest. Druhá řada: šest, pět. Takže více vlevo je. Nejvyšší číslo, takže budeme dolů 6, 5, pět, před pětkou čtyřka i hned a mezi čtyřkou a dvojkou trojka. No, tak tady máme 1, 3 více, vlevo je jednička, ta je menší, takže tady před jedničkou bude ještě menší číslo, to je 0, mezi jedničkou a trojkou 2, 0, 1, 2, 3 a za trojkou je i hned čtyřka. Tohle mohlo být náročné. 6, 7, ale až na konci řady. Více vlevo je menší číslo, takže budeme trošku ubírat. Takže před šestkou je pětka, přední čtyřka a přední ještě trojka. Mohli jste to odpočítat, ale takhle to bylo bezpečnější. Takže vznikla řada 3, 4, 5, 6, 7. 6, 4. Větší číslo, více vlevo. Pětka bude určitě mezi. Takže tady musíme jít stále k většímu číslu. 7, 8. Tady jdeme z kopce. 8, 7, 6, 5, 4. No a tohle to vypadá jednoduše, více vlevo. To nejmenší číslo, které zatím známe, 0, 1, 2, 3, 4. Svítíme zeleně? Svítíme. No a vy? Můžete si tam napsat nějaké hodnocení, které odpovídá skvělému výkonu? Tak to jsem jenom rád.